mais um para tu. Оценивается пропуск каждого игрока. Просто. Ну, одно пропустит, снимут чуть-чуть, так как он пробежал за все. Флаг-то где?
Статуни 629, русский заводник Роман Козютин, ведený под числом 2. Vyhledání figuranta, známka nedostatečná, Manglhaf, vystavení vyštěkání, známka dobrá, good, pokus soutěk figuranta, porciglich, výborně, mrnavsta přihlídání, velmi dobře, sehr gut, zadní doprovod, good, dobře, dobře, přepad psa při doprovodu, výborně, porciglich, útok na psa z pohybu, známka uspokojivá, Befriedigend, obrana psa při hlídání, známka velmi dobrá, sehr gut. Celkem známka dobrá, 87 bodů. Search for the helper, insufficient, holding bar, good, prevention of attempted escape of the helper, excellent, defense during the guarding phase, very good, back transport, good, attack on the dog out of the back transport, excellent, attack on the dog, very good, in total, good, 87 points. 87, 87.